Vítám vás u tohoto videa. Tohoto video bude trošku jiný než ty předešlý, protože tohoto video se nebude zabírat dinosaurem jako jednotlivcem, ale bude se zabírat celým týmem. A co mě vedlo tady k tomu rozhodnutí je to, že teďkon spousta dinosaurů jsou perfektní v týmu, ale sami o sobě nejsou zase tak dobrý. Největší příkladem to je třeba teď nově objevený poměrně dinosaurus, a to je Dracorex druhé generace, který v týmu je perfektní, je to nejlepší předposlední dinosaurus, nejli poslední, který když dá máte v týmu a swapnete, tak dá obrovský útok, který prochází skrze štíty a armory. Sám o sobě to ten dinosaurus je strašně špatný, ale v týmu to je teď nejvíc klíčový dinosaurus asi vůbec. Jako první rozeberu můj tým, který bych nazval Bleed and Run, a přeložil bych to jako zakrvácet a utéct. Tenhle ten tým se zakládá na tom, že dá krvácení a vymění za nějakou z kreatur, která blokne nepřátelův útok nebo ho úplně zastaví. Nejvíc asi klíčová trojce právě proto je Spinotosuchus, Dracoceratops a Alankylosaurus. Samozřejmě, když to vezmu jednotlivý dinosaury, tak Spinotosuchus je klíčový v tom, že má vysokou rychlost. Má perfektní krvácení a má velký útok. Jeho nevýhodou jsou samozřejmě HPčka, těch má opravdu málo. Dracoceratops, ten je perfektní v tom, že dává stun. A vzhledem tomu, že teď se docela málo používají dinosauři, který jsou imunní, tak vlastně platí na většinu dinosauru. Jeho nevýhoda samozřejmě to, že ten stun je jenom 66%. Další jeho nevýhodou je jeho nízký útok. Na 20. levelu dává 700 až 800 damage. A třetí Alankylosaurus, což je dinosaurus, který je perfektní v tom, že dává 100% štít při swapu. Jeho slabinou jsou v podstatě Armor E3, což znamená dinosauři, který prostě rušejí štíty a prokusují. Vhodný doplněk pro tady ty tři dinosaury je buď to Turamoloch nebo Paramoloch, a to z důvodu toho, že sami o sobě mají swap. Dál dokážou si poradit i s Raptorama a dokonce Turamoloch si dokáže poradit i s Indoraptorem. Dále do tohoto týmu vhodné zakomponovat Armor Eatera, příkladem toho je třeba Triostronix nebo Allosaurus. Dále, koho je dobré zakomponovat do tohoto týmu, tak je specialista na RNG, neboli v podstatě kloukař. Nejlepší volba je Indoraptor nebo Erlikodominus. Tuhletu funkci ale dokáže zvládnout třeba i Indominus Rex nebo Monomimus. Každopádně po updateu tyhle ty dinosauři docela ztratili na síle, takže pokud máte možnost tam nedávat, tak nedávejte. Do posledních dvou pozic je dobrý vložit tanka a damage. Ideální tanky buď to třeba Stegodeus, nebo Gigantospicosaurus, anebo třeba Ankyntrosaurus. Všechny tři jsou velice vhodný do tohoto týmu. Jako damage můžu doporučit Utahsinoraptora nebo třeba i Piritátora. Výhody a nevýhody. Takže asi výhodou je to, že dokážete porazit větší levely dinosaurů, než máte vy sami. Další výhodou je univerzálnost. Dokážete porazit docela velký spektrum dinosaurů, což je fajn. Nevýhoda je sázka na RNG ve stunech. Další mínus je, musí se vám sejít dobrá kombinace dinosaurů. Bohužel může se vám stát, že vám přijdou 4 dinosauři, který prostě spolu žádný kombo neladí, a tím pádem vám ten tým neslouží tak, jak by měl. Další nevýhodou je nízká efektivita krvácení pro nižší levely dinosaurů. Tak jo, děkuju za sledování, snad se vám nějak aspoň trošku pomohl a čaute.